No, ty jsi chyběl. No tak zkusíme druhou sloku, jo? Já, jo. Druhá, ještě jednou, kdy hrajte z plných plic a ty zpíváš kapela mu. Ano, ne, koupí ladičku. Jo, ladičku. Míš to? Tak jeden ještě. Druhou sloku, no. Hrajte, páni muzikanti, hrajte z plných plic, kdo by nehrál dá tři fanty, nebo ještě víc. Kapela Muza, ty fanty koupí ladičku a potom si zaspíváme všichni písničku. Yeah. Pěknou písničku. Zbor to rozpívá prostě tak, jak to je, jo? Jo. To je vadí, když se spletem. Tak, když tak si to nakonec zkusím ještě jednou. Jeden ty hvězdičko má.